Nedělní návštěva Rádia Blaník. Protože Michal David je se mnou teď ve spojení. Michale, přeji hezké dopoledne. Já také přeju hezké dopoledne všem posluchačům Rádia Blaníka a hned se musím prásknout, protože já nejsem ve studiu. A já to tady samozřejmě, protože já nerad lžu, tak já musím říct, já jsem zaspal a vlastně mi teď s Jirkou to děláme po telefonu, no, ten rozhovor. Ale já musím říct proč, protože já jsem si dal budíka na 9:30, protože jsem přijel ve 4 ráno ze Slovenska. A on ten telefon prostě kleknul a on mi nezazvonil ten budík, takže se probral a vlastně jsem se úplně zhrozil, tak to znáš, to je ten Murphyho zákon, jo, že všechno máš připravený, všechno máš v pohodě, stejně se ti něco podělá. Ale každopádně si, Mirku, udělal velkou radost s Činasky a s Klárou, protože já mám dceru Kláru, že? Je to tak? No dobře, tak zkusme to takhle po telefonu, spojení je, zdá se mi, celkem super. Takže včera na Slovensku a předtím byla nějaká krátká dovolená, protože když jsme si spolu volali a domlouvali nedělní návštěvu, tak to bylo z Tenerife? Tak to nebylo, bylo to víceméně z Tenerife, ale ona to nebyla ani tak krátká dovolená, ono to spíš bylo takový polopracovní, protože jsem tam připravoval nějaké věci a vlastně ty jsi mě ale volal do Londýna, protože já v Londýně teďko vlastně točím album v jednom studiu, kde natáčí Adele a Robbie Williams a James Blunt a Jason Mraz a takovýhle lidi. No a vlastně já tam natáčím nový album s kapelou Robbieho Williamsa a Jamesa Blunta. Jsou takový muzikanti, kteří hrajou s oběma těma zpěvákama a vlastně je to kapela obou dvou a je to úžasná práce tam a budete překvapit asi s čím přijdu v květnu na trh. Takže já doufám, že budete tak trošičku malinko z toho zmatený asi, protože ta muzika, kterou teďko dělám, je trošku jiná než na to, co jsou zvyklí moji posluchači. Bude to česky? Bude to česky, samozřejmě, všechno je česky, nicméně ten sound a všechno, co se tam vlastně odehrává, je spíš teda takový angloamerický než český, protože přece jenom nahrávají to jiný lidi, nahrávají to tam třeba Glenn Scott je zpěvák černošský, který například nahrával sbory Michaelovi Jacksonovi a Karl Brazile bubeník, který je teď jedním z nejslavnějších bubeníků na světě. Jsou to prostě úžasné věci, co tam zažívám, jo. A ta muzika je podle toho samozřejmě taky by tak poznat, jakože je trošku jiná než to, co děláme u nás. Ty se těšíš dlouhá léta obrovské oblibě českých posluchačů. Proč ta změna vlastně natáčet v Londýně, natáčet s takovou kapelou Jamesa Blunta? Prostě se to nabídlo. Tak to nemůžeš odmítnout takovouhle věc, když najednou něco přijde takovýho a je ta možnost, tak si řekneš, že buď to zkusím, anebo prostě to dělat nebudu. Že? A ta nabídka prostě přišla s tím, že to byla náhoda, já jsem se potkal, ten producent se jmenuje Martin Terefe a vlastně producent Ladislav Vajdička z vydavatelství Brinzou to celý tak nějak spunktoval a celý to vlastně domluvil. A ten tam se mnou jezdí, protože on mi hlídá vlastně tu produkci jako takovou a víceméně to všechno taky koučuje trošku se on jako producent. Takže já jsem si řekl, že jo, že to zkusím a že jsem vlastně 65. narozeninám, což bude příští rok, takže si udělám takovou radost, že si udělám nějaký album, který třeba nebude úplně až tak, jak se říká, třeba úplně potenciálně hitový nebo až prvoplánovaně hitový, ale bude takový, který prostě, za kterým si budu stát a za který se nebudu stydět. Tak, Michal David jako dnešní nedělní návštěva výjimečně takto na dálku. Michale, vydrž na telefonu, za chvíli se dostane na další otázky. Pokud mají posluchači, mohou taky psát SMSky na 603 118 118 a určitě odpovíme taky na dotazy našich posluchačů. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Živě, ale na dálku, přes telefon. Michale, ještě jednou krásné dopoledne. Slyšíme se. Ano, krásné dopoledne všem posluchačům Blaníku. Tak já tady mám taky SMSky od našich posluchačů. Hanka píše z Brna. Před 40 lety, když mi bylo 13, píše Hanka, jsem sbírala Cčka a chodila na líšeňské slavnosti do Mariánského údolí, kde jste jako mladík zpíval. Zda si vůbec na něco takového ještě pamatujete? Tak jasně, že jo, Líšeň tu si pamatuju, to jsme tam zdívali s Krokama a pak i s Allegrem. Tam byly takový jako velký akce vždycky, jasně. No a 40 let, no tak je to neuvěřitelný, ale vlastně já příští rok de facto budu slavit 50 let branči všeho businessu. To je hrůza. Letí to, že jo, jako v té písničce, co no, máte s Gotem. No, přesně, no a 45 let vlastně
budu mít výročí jako zpěvák, že no, jako interpret. No, je to holtno, nějak nám to nějak uteklo, ale je dobrý, že prostě nějak člověk pořád pokračuje a že to má nějaký smysl, takže uvidíme, co bude dál, no. Pamatuju si, samozřejmě. Hanka dodává, kdy to zase roztančíme v Brně. No, nějaký Brno se určitě bude plánovat na ten příští rok, protože v rámci, jak jsem mluvil o tom albu, který by teda mělo být na konci roku, tak příští rok bude jak asi nějaký jeden nebo dva velký koncerty v Praze, tak i turné, který se bude jmenovat Nesnáším loučení a bude i vlastně de facto něco na Slovensku, takže Brno určitě chybět nebude. Když jsme u toho Nesnáším loučení, u té písničky, mě vlastně napadá, kolikrát jsi viděl třeba Disco příběh. Tak když náhodou ho dávají v televizi, což dávají často docela, protože oni ho dávají skoro všechny televize, které nebudu jmenovat, ale tak já se vždycky rád podívám, jo, a ať je to jednička nebo dvojka. Já jsem chtěl právě udělat Disco příběh trojku, to se nějak nezadařilo, protože pan režisér Jaroslav Soukup už nechtěl a tak, takže je to škoda, ale nicméně je samozřejmě ta jednička taková jako nejlepší, nejslavnější, by se dalo říct. No a rád se na to podívám, ale nejsem takový ten typický samožer, který prostě by se díval jako na poslouchat svoje písničky, to jako já nejsem, jo. To je, já naopak, když se slyším třeba v rádiu, náhodou jedu v autě, tak to přepnu radši. Jo, takhle tak až. Tak někoho jiného. No, tam je neskutečný hitů. Některé tedy napsal František Janeček, některé si napsal ty, třeba zrovna právě tu písničku Disco příběh. Tam ten rukopis je celkem jasný, ale v té komedii muzikálu z roku 87, kolik bylo času na to vlastně připravit ty písničky? Kdy přišel nápad a kdy se to zrealizovalo? Jak to probíhalo v tom roce 87? No tak nápad přišel od režisera Jaroslava Soukupa a tehdy od ještě textaře Eduarda Pergnera, který už není mezi námi, což je táta Terezy Pergnerový, tak, který psal texty, tak byl rok 85, kdy se natočila a vlastně se Láska z pasáže odehrála v kinech a dva roky na to, v roce 87, se prostě vynořil Disco příběh. Ale ten, na tom se dělalo už od roku 86 a dělalo se to trošku jinak, než se film dělá. To nebylo tak, že se na film vlastně teprve lepí muzika, když je film hotový. Tady se to dělalo opačně. Vždycky zadali, pan režisér s Edou zadali zadání a my jsme museli vytvořit píseň, na kterou teprve oni vytvořili film. Takže se to dělalo úplně naopak. Takže to byl takový zajímavý formát filmový. No a ty písničky tedy jsou známé dodnes z toho filmu. Občas dostaneš taky filmové nabídky. Krátkou hereckou roli si měl třeba v Andílci za školou. Teď jsem viděl nově v kinech Jedeme na team building, tam si taky zahraješ určitou roli. Jak máš rád vlastně tu kameru? Nemám. Já se přiznám. Já totiž se... No, já jsem to říkal Vojtovi taky právě, když jsme to natáčeli, jsem říkal, hele, já nejsem herec, já prostě, já se v tom necítím, já se cítím na pódiu, zpěvák, dobrý, pianista, v pohodě, ale jak mám hrát, tak já ti čeče vůbec nevím, co mám dělat, se přiznám, že jsem prostě absolutní herecký poleno, jo. Takže já celkem nerad beru role, proto taky já jsem nikdy nehrál, když jsem byl mladý a docela i hezký v té době, tak mě nabízeli různý role princů a já něčeho do pohárek a já jsem to odmítal, protože jsem říkal, ne, já jsem muzikant, já jsem zpěvák, já jsem nejsem žádný. A Disco příběh mi nabízeli, tam jak to zahrál pan Hrušinský nebo ten mladší Hrušinský? No, tenkrát to se mnou Jarda Soukup vyzkoušel a řekl, že to nejde prostě. Takže se díky tomu vzal ten Ruda, že? No. V okamžiku, kdy ten Ruda byl před kamerou a zpíval ty písničky, jako by to zpíval on, nevzal ti vlastně kus slávy, nepřisuzoval to někdo z těch diváků jemu? Jakože on to takhle krásně zpíval? Ono se to vědělo a já jsem ho to učil, opravdu to byl řádek pořádku, jo, když jsem ho učil to frázování a to všechno a byla to docela těžká práce, protože on zase naopak byl výborný herec a nebyl dobrý zpěvák, no tak prostě museli jsme to nějak skloubit, no. Tak tenkrát se to takhle udělalo, ale to se všechno vědělo, my jsme Domkolce tenkrát to dost prezentovali i v médiích a v těch různých časopisech, které tehdy vycházely, Mladý svět a Melodie a takovýhle tyhle ty časopisy, tak tam jsme to jako normálně říkali, takže ty lidi to věděli, že to zpívám já a že to hraje Ruda. Teď na telefonu s námi legendární zpěvák, dá se říci, Michal David. Nedělní návštěva Rádia Blaník.
Teď si říkám, jestli se Michal David trošku nezlobí za to označení za legendárního zpěváka. Ale je to tak, si no, myslím. Ne, to je hezký. No jo, no tak už ho, tak ono je to neuvěřitelné a já jdu letos do důchodu v podstatě, jako, protože mě bude 64. Ale nebudeš já do důchodu. Já teda budu do důchodu, jo, no to ne, no, ale že vlastně jako je to ten rok, kdy chlapi nebo chodí, že jo, do důchodu, jako. Tak no. Neplánuješ ještě zabalit to? Ne. Určitě ne, ježišmarja, v žádném případě teda. Když jsme u toho vzpomínání, tak Zdeněk píše, že mu velmi chybí Hana Zagrová, Karel Gott. Jaká je prý tvoje vzpomínka na někoho z nich? S Karlem Gottem jste měli ostatně duet To stárnutí zrádné, že jo? To si napsal ty. Tak jednak my jsme měli spolu narozeniny ve stejný den 14. července, že jo? Takže to taky pravda. Jsme často to slavili i spolu. No a ještě Magda Malá má taky ten den narozeniny. A ještě naše posluchačka, no, takže Jana Zvaldic, která píše, že má taky narozeniny úplně stejně a vždycky je slaví jako Michal David, no, tak ta zdraví taky Zvaldic. No tak vidíš, takže samozřejmě, zdravíme. No tak vzpomínám, že Hanka nám chybí moc, Karel taky. Včera zrovna moje manželka byla se Štefičkem Margitou na obědě, pač my se kamarádíme stále, i když tu Hanka není. No a no, je to smutný, no, tu jsme vzpomínali, že jsme jezdívávali do různě na dovolený a byli jsme jednou ve Francii na těch kanálech a propučili jsme si loď a jezdívali jsme po těma kanálama po takových těch různých francouzských hospůdkách a bylo to moc fajn, ještě s námi byli naši kamarádi Beránkovi a Filipovi a Pavel Beránek taky teďko nedávno, bohužel nám už odešel a opustil nás, ale je to prostě život, no. Ale smutný, je to smutnější bez nich, no. Stáňa ze Semil taky zdraví posílá SMSku a píše, že se moc těší na Konopiště, že prý vždycky, když se léčila, měla těžkou nemoc, tak poslouchala tvoje písničky, takže ti chce velmi poděkovat za krásné písničky, pozitivní, má je ráda a uvidí se na Konopišti společně s námi. Tak 25. Konopiště, promiň, máme zpoždění, protože 25. Konopiště, ano, 25. Konopiště a tam určitě taky zaprezentuju jednu z těch nových písní, takže tam se můžete těšit právě na jednu, de facto na ten první single, já jenom můžu prozradit, písnička se jmenuje Je mi líp a tam ji zahrajeme živě prostě s kapelou už, no. Ty tam budeš mít hodně prostoru, potěšíš posluchače Rádia Blaník opravdu celou řadou písniček. Kromě této už víš, jaký bude ten repertoár, co představíš za písničky, nějakou tu klasiku? Tak je jasný, že tam musíme hrát takový ty známý hity, který po mně moji příznivci chtějí. Takže my jsme teď trošku na nějakou dobu nehráli, takže budeme mít s kapelou Quattro zkoušku. Předtím teda máme ještě nějaký koncert v Bílině, myslím. A přijedou i kluci z IMT Smile, dechaři, který prostě jsou dva saxofonista a trumpetista, kluci, který potřebují do těch funky verzí, který teď prezentujeme. No, takže určitě tam musíte všechny ty nejslavnější hity, včetně Největší z nálezu Ostrá, kterou jsme před chvíli slyšeli, včetně Nonstopu, včetně Kolupijeme kolumy, máme Prima rodiče, Cčka sbírá Cčka, ale i ty pomalejší věci, Každý mi tě lásko zaví, Pár přátel, to všechno tam zazní. Posluchači vlastně mohou poznat, že já položím otázku a ta odpověď přijde po vteřinách. Máme trošku zpoždění, protože je to prostě přes internet, ten náš rozhovor dneska zcela výjimečně, tak jsme se domluvili ještě během písničky, že to napravíme a že se setkáme hned 26. v neděli po Konopišti. Rozebereme nejenom Konopiště, ale všechny ty tvoje novinky, plány do budoucna a všechno, co se dá. Tak vynahradíme tuto nedělní návštěvu, je to tak? Určitě, já se ještě jednou moc omlouvám, ale pak jsem za to nemohl, já jsem si toho budíka nastavil, no. Stane se. Se nezadeř. Tak hlavně na Konopiště nezaspat. Takže 26. No to se určitě nestane. A po téhle zkušenosti mě se to nestalo teda zhruba 20 let, nebo možná i díl, že bych někam nepřišel, nebo že bych něco zasklil, ale určitě toho 26. s tím můžete počítat, to fakt nezapomenu. Tak já tobě taky a posluchačům na závěr pustím Já chci žít nonstop, ať to tak pokračuje nonstop a ať se uvidíme tedy na Konopišti a 26. živě tady u nás na Blaníku. Určitě moc se těším, všem posluchačům Rádia Blaník přeju krásnou neděli a teď už jenom hezký počasí a dobrou náladu. To byl Michal David. Nedělní návštěva Rádia Blaník.